Máme tu dneska k rozebrání sadu podkladů ze střední průmyslové školy v Kutné Hoře. A týkají se jednoho, řekla bych, naprosto zásadního momentu pro studenty druhého ročníku. Přesně tak, oboru informační technologie. Stojí před volbou, která jim definuje celé další studium, třetí, čtvrtý ročník. A hlavně praktickou maturitu. Je to velké rozhodnutí. Přesně. A na výběr mají ze dvou směrů. První je správa sítí a informačních systémů. Zkráceně SIS. A ten druhý je design aplikací, tedy DAP. SIS a DAP. A my se dnes na základě těchto oficiálních školních dokumentů, učebních plánů a popisů pokusíme tyhle dva světy prozkoumat, aby ta volba byla třeba o něco jasnější. To je skvělý cíl. A víš, co se mi na těch podkladech líbí hned na začátku? Povídej. Že to nerámuje jen jako volbu předmětů. Říkají, že je to vlastně volba budoucí identity v IT světě. To zní dobře. A hned v úvodu nabízejí takovou, myslím, že geniální metaforu. Jakou? Ptají se, chceš být strážcem systému nebo tvůrcem aplikací? Strážce nebo tvůrce, to je skvělé zjednodušení. Přesně. Takže na jedné straně ten, kdo hlídá, aby všechno běželo, a na druhé ten, kdo na tom staví něco nového. Ano. Ale než se tyhle dvě cesty úplně rozejdou, musí tam být nějaký společný základ, že jo? Přesně tak. Není to tak, že by se od začátku učili úplně jiné věci. Ten základ je, a to je důležité, hodně robustní. A ten definuje co? Škola samotná. Nejenom. Podklady zdůrazňují, že je tu státní rámcový vzdělávací program. Aha. A ten definuje 5 takových klíčových pilířů. Je to společný kmen, kterým si musí projít úplně každý. Dobře, tak pojďme na ten kmen. Co je ten první pilíř? Prvním je hardware. Předmět HVR. Skládání počítačů a tak? To samozřejmě taky. To je základ. Ale jdou mnohem dál. Návrh systav na míru, diagnostika složitých problémů. Rozumím. Ale třeba i moderní věci jako 3D tisk. Každý prostě musí rozumět tomu železu, na kterém to všechno běží. Bez toho to nejde. Co je dál? Druhý pilíř. Operační systémy, OPS. Windows a Linux. Ano, obosvěty. A zase, nejde jen o to, jak se to ovládá. Mluví se o pokročilé instalaci, konfiguraci a hlavně... Zabezpečení. Přesně. Správa uživatelů, oprávnění, jak ten systém udržet stabilní a bezpečný. Takže i budoucí vývojář se musí naučit spravovat Linux v příkazové řádky? Musí. A jednou za to bude opravdu vděčný. Protože jeho aplikace na něčem takovém poběží? Přesně tak. Když bude rozumět logice serveru, napíše mnohem lepší kód. Dává to smysl. Pilíř číslo 3. Počítačové sítě. POS. Tady se noříme do podstaty internetu. Protokol TCP/IP, stavba kabeláže, konfigurace routerů, switchů. Prostě digitální dálnice. Krásně řečeno. Bez toho by dneska nefungovalo vůbec nic. Čtvrtý pilíř bude asi to, co si většina lidí pod IT představí jako první. A to je? Programování. Trefa. Programování PRG. Tady se učí to nejdůležitější algoritmické myšlení. To je univerzální, že? Naprosto. A prakticky si to zkouší na tvorbě webu. HTML, CSS pro ten vzhled. A k tomu databáze. Přesně. Základy databází a jazyk SQL. To je prostě abeceda pro práci s daty. Fajn. Takže máme hardware, systémy, sítě, programování. Mně to zní skoro kompletně. Chybí tam ještě něco? Chybí. 5. pilíř. A to je vizuální stránka. Aha. Grafika a modelování. Jsou to předměty POG, MOD a MLT. Co se tam učí? Učí se tam něco, co může znít trochu odtažitě, ale je to klíčové. Tvorba 2D a 3D technické dokumentace v CAD programech. Proč zrovna CAD? Protože učí absolutní přesnosti a strukturovanému myšlení. A k tomu se samozřejmě přidává klasická práce s rastrovou a vektorovou grafikou a základy multimédií. Takže i budoucí sítěř se učí upravovat fotky. To mě trochu překvapuje. No jasně. Protože ten síťař pak bude muset vytvořit přehledné schéma zapojení celé budovy. A k tomu potřebuje vektorovou grafiku? Přesně. Musí umět vytvořit srozumitelnou přehlednou dokumentaci. Všechno do sebe zapadá. Takže tenhle základ vlastně zajišťuje, že to nebudou jen úzce zaměření specialisté, co si nevidí na špičku nosu. Přesně tak. Mají přehled. Ať se vydají kamkoliv, rozumí práci svých kolegů. Dobře, ten základ je tedy jasný. A teď konečně to rozcestí. Pojďme na tu první větev, SS. Správa sítí a informačních systémů. Náš strážce systému. Ano.
A tady se 2 předměty z toho základu stávají naprosto, ale naprosto ústředními. Počítačové sítě a operační systémy, hádám. Přesně. POS a OPS. Všechno, co se dosud naučili, teď začnou rozvíjet na expertní úroveň. A k tomu jim přibudou 2 úplně nové profilové předměty. A to jsou? Přímo správa sítí a informačních systémů, tedy SIS, a kybernetická bezpečnost, KIB. Kybernetická bezpečnost, to je dneska obrovské téma. Co si pod tím mám představit na střední škole? Není to moc abstraktní? Právě že vůbec. A ty podklady to skvěle ilustrují na konkrétních projektech. Není to jen teorie. Tak jsem s nimi. Jeden z typických projektů se jmenuje neprůstřelná firemní síť. To zní dobře. Student dostane za úkol navrhnout a reálně zprovoznit malou firemní síť. Musí nastavit firewall, segmentovat síť. Co to znamená segmentovat? Že oddělíš servery od běžných počítačů, aby když se stane problém na jedné části, neohrozilo to tu druhou. Aha. A hlavně musí nakonfigurovat zabezpečený vzdálený přístup přes VPN. Což je dneska standard pro práci z domova. Naprostý. To zní jako velká zodpovědnost. A tam se asi každá chyba hned projeví, že? No jasně. Co když ten firewall nastaví moc přísně a lidi se najednou nedostanou k souborům? A to je přesně ta zkušenost, kterou si z toho má odnést. Aha. Že bezpečnost není jen o tom všechno zakázat, ale o hledání rovnováhy mezi ochranou a použitelností. To je lekce k nezaplacení. Jasně. A další projekt? Další se jmenuje Moderní domov pro aplikace. Tím se myslí co? To ukazuje, že už se nebavíme jen o fyzických serverech někde ve sklepě. Mluvíme o cloudu, o virtualizaci. Přesně tak. Úkolem je připravit virtualizované prostředí. Systém, kde můžeš jedním kliknutím naklonovat server, dynamicky přidávat výkon. Aby aplikace běžely rychle a bez výpadků. Ano, to je dnes standard v každé moderní firmě. A třetí projekt zní skoro jako z filmu. Detektiv v digitálním světě. To je ono. Takže se studenti učí být etickými hackery, snaží se nabourat do vlastního systému, V podstatě ano. Učí se myslet jako útočník. hledají slabiny. Slabá hesla, špatně nastavená oprávnění, nezabezpečené služby. Ale co je důležité? Nejen je najít, ale i opravit. Najít, opravit a zdokumentovat. A součástí je i aktivní monitoring sítě. Takže sledovat, co se v síti děje a hledat podezřelé aktivity. Přesně, hledat anomálie, které by mohly značit nějaký probíhající útok. To musí být neuvěřitelně napínavé a taky to jasně ukazuje, kam takový absolvent míří. Ano, podklady mluví velmi konkrétně. Správce sítí, technik kybernetické bezpečnosti. Nebo ten SOC, že? Ano, pracovník bezpečnostního dohledového centra SOC. To jsou ti lidé, co 24/7 sledují monitory a reagují. A co je skvělé? Že to propojují i s nějakými oficiálními kvalifikacemi. Přesně s Národní soustavou kvalifikací u technika kybernetické bezpečnosti uvádí kód 18018N. Co to v praxi znamená pro studenta? Nebo pro zaměstnavatele? Znamená to, že to, co se učí, je přímo namapované na standardy trhu práce. Takže zaměstnavatel ví, co může čekat. Přesně. Vidí zaměření SIS a ví, že ten člověk má předpoklady pro tuhle konkrétní profesi. Je to takový certifikát reálné uplatnitelnosti. Chápu. Máme tedy jasný obraz strážce. Člověk, co myslí na stabilitu a bezpečnost. Staví a chrání ty digitální dálnice. Přesně tak. Ale co ti, kteří na nich staví ta rychlá nablízkaná auta? Tím se dostáváme k té druhé volbě DAP, design aplikací. A to je, musím říct, úplně jiný vesmír. Jak moc odlišný? I když stojí na stejném základu, pozornost se přesouvá od infrastruktury k tomu, co na ní běží, k aplikacím. Takže vývoj, design. A uživatelská zkušenost. UX. Student se profiluje do role takzvaného full stack vývojáře. Full stack, to slyším často. Co to přesně znamená? Že umí všechno? No, Od designu tlačítek až po logiku databáze. v podstatě ano. Je to obrovský záběr, ale to je cíl. Nerozdělovat svět na programátory a kresliče. Rozumím. Full stack vývojář rozumí oběma světům. Umí naprogramovat tu logiku na pozadí, na serveru. Backend. Ano. A zároveň umí navrhnout a vytvořit to, co uživatel vidí v prohlížeči. Frontend. Přesně. A i tady se samozřejmě staví na těch pilířích ze společného základu. A tady budou klíčové asi jiné předměty, že? Naprosto. Místo sítí a systémů to bude programování a grafika. Přesně tak. PRG a POG. Tyhle 2 předměty se stávají alfou a omegou.
Všechno, co se naučili o algoritmech, databázích, kompozici, barvách. To teď spojí dohromady. Ano, v nových profilových předmětech. Design aplikací, DAP, a design uživatelských rozhraní, DUI. A zase, nejlepší představu si asi uděláme na projektech. Jak vypadá typický projekt pro tvůrce aplikací? První příklad v podkladech je rezervační systém. Třeba na tenisový kurt? Přesně. Představ si kompletní webovou aplikaci. Student musí navrhnout, jak to bude vypadat, aby to bylo přehledné a intuitivní. To je to UX. Ano. Pak musí vymyslet databázi, kde se to všechno uloží. A nakonec napsat kód, který to celé propojí. Tady se asi poprvé setká s tím, že uživatelé dělají věci, které by ho nikdy nenapadly. No právě. Třeba se pokusí zarezervovat kurt na 30. února. A to je přesně ta zkušenost s ošetřováním chyb, což nás přivádí k druhému projektu. A to je? Skladový hospodář. Firemní aplikace pro správu zásob. A podklady tu používají skvělý termín. Jaký? Aplikace musí být blbuvzdorná. Blbuvzdorná. To je dost. Výstižné. Co to znamená pro vývojáře? Nestačí, že to funguje. Ani náhodou. Znamená to, že musí aktivně přemýšlet nad všemi možnými i nemožnými chybami uživatele. Třeba když do políčka pro počet kusů napíše 5 slovy. Přesně. Nebo když se pokusí naskladnit záporný počet položek. Ten program se nesmí zhroutit. Musí uživateli vlídně, ale jasně říct, co udělal špatně. A to je obrovské umění. Třetí projekt zní zase hodně moderně. Dashboard pro chytrý dům. To je dokonalá kombinace techniky a designu. Takže ovládání světel, topení. Přesně tak. Úkolem je navrhnout a nakódovat responsivní webovou aplikaci. Responsivní znamená, že musí fungovat na mobilu i na velkém monitoru. Přesně. Začíná se ve vektorovém editoru, kde navrhne ikony, celé rozhratí, a končí tím, že tu aplikaci napojí na simulovaná data. Takže se v ní opravdu rozsvěcí a zhasíná. Ano. To je tedy úplně jiný typ práce. Tam byl výsledek neviditelný, funkční systém. Tady je výsledkem něco, na co si můžu kliknout. Něco hmatatelného. Jaké jsou tady kariérní vyhlídky? Odpovídají tomu zaměření. Programátor webových aplikací. Návrhář software. A zase s těmi kódy kvalifikací? Ano, opět je to propojené například s kódem 18003M pro programátora. Což dává studentům jistotu, že se učí dovednosti, které trh práce žádá a standardizuje. Dobře, takže máme na stole 2 hodně odlišné profily. Strážce v terminálu, co konfiguruje firewally, a tvůrce ve vývojovém prostředí, co píše kód a řeší design. Přesně. Jak bys to celé shrnula, aby ta volba byla ještě jasnější? Ty podklady to dělají skvěle v jedné přehledné srovnávací tabulce. Pojďme na to. Když to postavíš vedle sebe, ten kontrast je okamžitě vidět. Hlavní zaměření. Infrastruktura a bezpečnost u SIS Versus? vývoj a design u DAP. Přesně, pracovní prostředí. U SIS je to terminál, síťové prvky, u DAP zase vývojové prostředí, grafický software, GitHub. A hlavně ten výsledek práce. Ano. U SIS je to bezpečná funkční digitální dálnice. A u DAP je to moderní auto, které po té dálnici jezdí. Ta metafora se krásně vrací. A dokumenty to pak, myslím, krystalizují do 2 jednoduchých otázek. Ano, které by si měl každý student položit sám sobě. Ta první je: baví mě řešit záhady, stavět infrastrukturu a být tím, na kom závisí bezpečnost dat? Pokud ano. Zvolí SIS. A ta druhá: baví mě vymýšlet nové funkce, tvořit vzhled programů a psát kód, který lidé přímo používají? Pokud je odpověď ano, pak je cesta jasná, zvolí si DAP? Jsou to vlastně otázky na povahu, že? Úplně. Jsem spíš ten, kdo pečlivě a trpělivě staví ty neviditelné základy, nebo ten, kdo na ně chce stavět něco, co bude vidět a co budou lidi obdivovat. Obě role znění naprosto klíčově. A to je zásadní bod. Jedna bez druhé nemůže existovat. Vůbec. Ty materiály to zdůrazňují. Dokonalá, superbezpečná síť je k ničemu, když na ní neběží žádné užitečné aplikace. A naopak. A ta nejlepší aplikace na světě je bezcenná, pokud běží na nestabilní a nezabezpečené síti, odkud ti za den ukradnou všechna data. Tyhle 2 světy se prostě potřebují. Jsou to 2 strany té mince. Prošli jsme si tedy společný základ. Ponořili jsme se do světa strážců v SIS a do světa tvůrců u DAP. Ta volba je tedy opravdu o tom, jakým typem řešitele problémů se chci stát. Ano. Ale to, myslím, otevírá jednu poslední důležitou myšlenku. A to?
Něco, co už možná jde trochu za rámec těch školních dokumentů. Ty podklady logicky kreslí jasnou volbu. Stavitel cesty nebo stavitel auta. Ale jak to vypadá v reálném moderním světě? Jsou tyhle role opravdu tak striktně oddělené? To je dobrá otázka. Čekala bych, že se musí někde potkávat. Musí spolu komunikovat. Nejen komunikovat. Dnes musí přímo spolupracovat. Jak to myslíš? Existuje celý koncept, kterému se říká DevOps. Spojení development a operations? Přesně tak. Vývoz a provoz. A celá ta filozofie vznikla přesně proto, aby se zbořila zeď mezi těmi, co aplikace píší, a těmi, co se starají o to, aby běžely. Takže už žádné přehazování přes zeď. Přesně. Dřív to tak fungovalo. Vývojář něco naprogramoval, hodil to správcům a dál se nestaral. A to vedlo k obrovským problémům. Takže DevOps je o tom, že tvůrce a strážce sedí u jednoho stolu. Přesně tak. Řeší problémy společně. Vývojáři se učí víc o infrastruktuře, správci zase víc o tom, jak funguje kód. Používají společné nástroje pro automatizaci. Aby celý ten proces byl co nejrychlejší a nejspolehlivější. Ano? A teď ta myšlenka. Možná ti nejúspěšnější profesionálové budoucnosti budou právě ti, kteří budou rozumět oběma světům. přesně. Budou mít svou jasnou specializaci, budou to skvělí síťaři nebo skvělí programátoři. Ale zároveň dokážou hluboce pochopit a ocenit i svět těch druhých. To je skvělý pohled na věc. Takže ať už si student vybere cestu strážce nebo cestu tvůrce, neměl by na ten druhý svět zapomínat. Ta schopnost vidět za roh své vlastní specializace. To bude možná ta největší konkurenční výhoda. Něco, o čem se dá přemýšlet dál.